Tak ještě jednou ahoj, ještě jednou vás zdravím u tohle fotbalového manažeru. Zjistil jsem, že z začátku mi opět, jak už u mě bývá zvykem, nešel mikrofon, takže jsem si tady prvních 30 minut povídal sám se sebou, ale to vůbec nevadí, protože já to natočím rád ještě jednou. Tak a já se pustím do toho, co jsem ukazoval původně a to, o čem to tady vlastně je, jak to vypadá. A tohle je čistě demo verze, kterou vlastně můžete najít na Steamu, můžete si ji zahrát zadarmo, zatím se v ní odehrál asi 4 zápasy a není to, zatím mě to nějak neomezilo, nevím, čím je to omezený, jestli je to na jednu sezónu a pak se mi to vypne, nebo tak, těžko říct. Každopádně zatím hrou, tak to neřeším. Tak, vybral jsem si Teplice, protože jsem severočech, takže hraju samozřejmě za a Teplice, který mám nejblíže. A tady je počet lidí, kteří momentálně se chodí dívat na moje zápasy. 59, nic moc. A tohle je vlastně moje pověst, kterou získávám a za kterou si potom můžu kupovat nějaké vylepšení a samozřejmě peníze, které vydělávám. Tak v rámci tabulky je tady vidět, že mý Teplice po těch 4 zápasech, který jsem odehrál, nebo 5 už jich dokonce bylo, 5? Aha, no, se nezdá. Tak mám za sebou 3 vítězství, 1 remízu a 1 prohru. Naposled mě vlastně porazili právě Český Budějovice, který jsou první a zatím ještě ani jednou neprohráli. Takže jsou na tom nejlíp. A koukám, že mě přeběhl i Třinec s tou jednou prohrou, kterou jsem získal, protože Třinec má na rozdíl ode mě 4 výhry, takže hned jsem se posunul na 3. místo, co nadělám. Máme tady kalendář, ve kterém vlastně vidím, jaký další zápasy se na mě chystají. Teď to mám momentálně proti Táboru a to bude vlastně kvalifikační kolo na prestižní pohár. Tak uvidíme, jestli se mi podaří kvalifikovat. Pak je tady ještě tenhle evropský pohár a naposled pohár EFA. Au, před chvíli tam ještě nebylo nic, teď už se to tam docela namačkalo. Tak a v rámci tohle přímo u svého týmu, tak můžete vlastně se podívat, jaký hráče tady máte, můžete se podívat na jejich přesný detail, do informací, kolik je tomu hráči let, jaký zájem má o něj ostatní klub, za kolik byste ho třeba teď případně prodali a na jak dlouho má u vás smlouvu, jak dlouho je u vás v klubu, smlouvu můžete prodloužit, neprodloužit, je to na vás, co s tím uděláte. A můžete si tady vlastně trénovat své vlastní hráče, můžete si kupovat větší stadion, vylepšovat prostě nějaký ty scouty, co vám schánějí hráči, anebo případně trenéry, který vám je trénujou, měnit loga, adresy, sbírat trofeje právě za vyhraný turnaje a v neposlední řadě můžete samozřejmě i kupovat další hráče a ty svý samozřejmě prodávat. Je to takový zjednodušený fotbalový manažer, který je ale docela hodně zábavný a bude bavit i nás, co třeba fotbalem nejsme úplně posedlí. Tak, jestli tě pamatuju Xilome z minulého streamu? Asi ne. Sorry, omlouvám se. Nepamatuju. Tak jo, podíváme se dál. Půjdeme tady. Tady mi chodí zprávy. Dnes hrajeme kvalifikační fáze kolem turné, prestižní pohár proti týmu Táboru FC. A tady jsou vlastně nějaký rady a tak dále od trenérů, který mi posílají. Tady mi zrovna píšou, že můžu použít ty přestupy. Čím je vyšší liga, ve které hrajete, tím silnější hráči chtějí s vámi hrát. To je logický. Co dál? Rozestavení hráčů soupeře, sílu jeho hráčů. To vím, že můžu. Váš klub se sádá ne z hráčů, ale také z trenérů. To taky známe. Můžeme se rovnou podívat, jak to ten Tábor má. Tady jsou 3 útočníci. OK. Oproti mně, já mám tady 2 útočníky, ale jo, budiš, já jsem s tou svojí formací tak nějak spokojený.
že bych mohl možná okopčit formaci od Spoil. Jo, já jako vím, že tam včera byli nějaký lidi, ale tím, že ještě jakoby nechodíš úplně pravidelně, tak se přiznám, že si nepamatuju, protože včera vás tam bylo víc. Časem se to ale zlepší, slibuju. Jo, já jsem chtěl tady okopčit tu strategii od těch českých Budějovic a já se na něj nemůžu prokliknout. Asi ne. Tak nevadí, nechám si svoji. Ta se prohraju, tyhle. Tak jo, každý zápas se dělí na tři kola. Máte možnost tří akcí. S tím, že když se vám podaří nějaká jakože úspěšná akce, tak máte dostat ještě jeden tah navíc. Naopak, pokud s hráčem uděláte nějakou neúspěšnou akci, tak s tím hráčem už daný kolo nemůžete táhnout. Tady vidíme dole, kolik zbývá vlastně tahů do konce té první poloviny. A kolik mi zbývá vlastně akcí tahů, který ještě můžu udělat. Tak. OK. V tomhle případě pošleme Ereta trošku dopředu. Pitáka ho necháme přihrát přes centr, to by se mohl strefit. A Manharta přesuneme trošku víc v bráně. Tak teď budu doufat, že se jim nepodaří sebrat mi míč. Tak to jsem jenom tajně doufal, evidentně. Oh. Už jsem myslel, že mi dej tak blbýho góla, to by mě docela naštvalo. Uděláme přihrávku na Pitáka, zase musím přes centr, jinak by mi sebrali balón. Snad to úplně nevyšlo, koukám. Zkus přihrát Eretovi. Ty vole, to jsou šmatláci. Chtěl jsem být i v odpoledne, ale přišel jsem, když si končil. Aha. Co je, oni nebudou hrát? Ty vole, 81, tak velký číslo jsem ještě neviděl. Tohle totiž je šance na úspěch, ty čísla, které mají oni nad sebou. S tím, že můj hráč má 12 a on 81, že to ubrání, takže nemám vlastně absolutně žádnou šanci mu ten míč sebrat. Můžu ho jít jenom poškádlit, aby se neřeklo. A oni se mi tady nějak blbě rozestavujou, koukám, Pitáku. Co uděláme? Tři. Tak nic, no, budu muset doufat, že to zmrvěj. A pojďte vy, šmatláci. Au. Dobře, brankář. Výborně. Pištěk ubránil. Ty vole, jak to střílíte, kluci? Předtím jste byli lepší. A přihrajte i Eretovi. Poslední dva tahy, takže tady bych to viděl v prvním poločase na remízu, jestli se teda nestane nějaký zázrak. Konec poločasu. Tak, na obou dvou. No, Tábor měl dvě střely na mojí bránu, no já nic, koukám, takže čas se začít víc snažit v druhém poločase. Jdeme na to. Blbý je, že začínají, kluci. No, že by si chtěl vystřelit. Jo, on do toho půjde a ty, ne! To. Super brankář, dobrá akce zase. Komu jsi to přihrál, ty debile? Kdyby si to dalo říct i v ostatních hráčích aspoň. No, teď je to blbý, dáme jim další šanci na střelu na naší bránu. Pro mě je to vlastně už jenom v obraně, když tak na to koukám. Jo, aha, oni chtějí hrát, nebo co?
Teď nějak nechápu, co to po mně chce. Já mám ještě jedno kolo, aha. Tak pojď, Erete, postav se sem, aby si trošku znemožnil přihrávku. Ne, že by se ti to tady nějak extra podařilo. To hráči nahoře mají asi, v něj mají hodně velkou důvěru, protože ho nechávají furt střílet a samozřejmě se mu to podařilo. Ty vole, no nejde to, no. Ale tohle je jako docela těžký protivník, co mi dali. No, ale risknem to, uděláme přihrávku, doufám, že správnou, to jsou šmatláci. A teď já zkusím jednu takovou z voleje, no ale ten brankář, já bych musel přejít přes tohle, co má 37 a branka 60, no. To se ani nebudu snažit, protože to nemá cenu. Podrž míč a hlídej. Dobrý, uhlídal. Jenže mají ještě dva tahy a poslali na mě někoho lepšího možná. Jo. Nevadí, ale tím pádem oni by měli být bez tahů. Takže to ještě dopadlo docela dobře. Na, seber mu to. Ty si taky koukám pěkný šmatlák, tak ty. Dobře. Tyhle, to je blbý. To už, ten si bude zase vystřelit křivánek. Bohudík tentokrát vedle. No jasný, nahraj to přímo jemu. A teď už s ním nemůžu hrát, protože udělal blbou akci v tomhle kole. Já bych potřeboval... Zkusíme s pitákem mu podrazit nohy. Konec zápasu. Ty jsi od tábora, jo? Takže jsi vlastně fandil teďko táboru. Proto jsem prohrál, to je jasný. Ale... A já jsem tady jako nečekal nějak ve výhru. Ale tahle se mi, já jsem se bohužel nekvalifikoval, což je škoda. Takže zůstaneme v té amatérské lize. Aspoň jsem se mi to teda nepočítalo, bohudík. A já bych si mohl koupit nějakého asi lepšího hráče, nějakého pořádného útočníka, jenže tenhle stojí. Obrana, útočník. To u mě vypadá. Pašek pitá Kunc Eret. Já mám tady i nějaký náhradníky, ale ty mi asi k ničemu nebudou. Když tady Crespo. 25, 19, 16, 8. Já tady mám samý 30-letý hráče, já bych potřeboval někoho mladšího. Tady je akorát jeden, který je 28 a jeden 29. Zkusíme koupit někoho mladšího. 27, 26. Mně by se líbil tenhle, ale ten je trošku nad mojí cenovou úroveň. A ty ostatní jsou takový stejný šmatláci, jako mám já, to bych si moc nepomohl. Tak na to kašlem a Třinec snad porazíme. Kde je Třinec? Diváci mi koukám, začali odcházet. Už jich mám jenom 54. A Třinec, to je druhej. A ten taky zatím, jo, jenom jednou prohrál. No, tak uvidíme. Tady jsou nějaký další rady. Brankaři, obránci, záložníci a útočníci. Tří
střídá obránci. Když soupeř střídá bránu, obránci mohou zachytit míč letící na přilehlé políčko. Aha, ty se můžou pohybovat o jedno, záložníci o jedno políčko navíc. A útočníci mohou provádět akce dokonce i po neúspěšné střele na branku. Navíc jejich motivační bonus trvá po dobu 7 akcí. OK. Jak to má 13? Dva útočníky, 4 záložníky, 4 obránci a já? To mám vlastně prakticky nějak stejný. A přesunu takhle. To bych asi nechal. Ještě by se hodil jiný brankář. Tohle podle mě lepší než ten, co mám já. Porovnáme ho. Dubkala. Přesnost má lepší. Přihrávky má lepší můj. Obranu má taky lepší můj. A tohle je kontrola. To má lepší von. Tak to ne, tak to ten můj je lepší. Tak to si ho nechám. Nebudeme měnit nic. Šup, na další prohru. Dubka si mám koupit. Nevíš, proč mi nejde What's Your Daddy Online? To nevím, hele. Já jsem ho nehrál nikdy, takže nemůžu posloužit. Je tam Sparta i Plzeň, je tam všechno. Můžeš si vybrat český týmy, zahraniční týmy. Je to v celku na tobě, co uděláš. Hele, půjdeme na to rychle. Uděláme přihrávku. Hauser se posune sem. A s Manhartem budu hlídat balón a budeme doufat, že se mu to podaří. No ale to byla prasárna. No jo, já jsem si to říkal, že za to se budou střílet penaltičky. Počkej, jak to vrátím zpátky, když to nechci? Aha, to jsem si měl dřív promyslet. Třeba ten Manhart nemá zas tak dobrou střelu. Já mám pocit, že se mohli hráči dát při těch penaltách ještě sem, ale teď to asi... Můžu jenom na volný políčka, evidentně. Tak jo, uděláme přihrávku. A zkusíme vystřelit na tu bránu. Jo! Je tam. Teď už to jenom udržet. Protože jestli to vyhrou, tak se přesunu na druhé místo. Místo nich. Dobrý, dobrý, dobrý. Pojď, vyběhni. Přihraj tady na Kunce hezky. A Kunz přihraje na Manharta. Doufám. Super práce, kluci. Hezky to ubránil. Zapomeň, gamboši. Paráda. A tím pádem tady někde veprostřed vznikla mezera, kam bych mohl poslat Hausera. Jenže to je blbý. Já mám jenom 3 akce, takže už si nevystřelí. Nevadí, aspoň mu zatím přihrajem a budeme doufat, že ho udrží. To je blbej brankář. Jsem měl čekat, no, že ten brankář se potom vrhne. Ale další stream spolu už nebude.
Tam byl jenom jeden, nějak nemám v plánu se k tomu vracet. A teď jako co? Si ho kopnete sem a já vám ho mám aportovat nebo co? Pane, zbytečný dva tahy. To víš jo, já vám ho tam kopnu, vy si ho seberete a pak tady užijete tu mezeru a dáte mi gól, ne? To já schválně vykopnu až takhle daleko. Jo, nemůže už tak daleko. Tak na konce zkusíme, budeme doufat. Jo, on byl konec poločasu, tak to se nic neděje. Jsem zapomněl kontrolovat počet zbylých tahů. A krátký si bude chtít vystřelit na bránu. Dobrý. Tak dostále, kopni na Ereta. Eret na Manharta. A Manhart... Manhart... S ním půjde takhle nahoru. Tak, pojďte to zkusit, kluci, mi ho sebrat. Aha, tak se vám to podařilo, tak nic. Ani let's play nebude už spolu. Tam více jakoby k té hře už vracet nebudu. Já to tak mám u většiny her, že na ně ukážu jenom jeden pohled, ale pak už se k ním většinou nevrátím. Tak pojď, jedete. To jsou úplně zbyteční tři tahy zase, které musím udělat, abych mu sebral míč. Ano, no, no. No, tenhle už byl úspěšnější. Gamboš jeden hnusnej. Jakou mám šanci, že mu seberu míč? Hodně mizernou koukám. Hej, co oni si tady rozestavili ty hráče k mojí bráně? Manharte, je před brankaře. Jsem si to ani nevšiml, jak oni takticky si tady obsadili moji bránu. No počkej, co já blbnu, ty vadič. To je jejich brána, dobrý. Tak tam asi obsazují, co chtějí. Já už jsem úplně debil. Tak to je v pohodě, tak to pojď. Ty už rád nemůžeš. Tak počkáme. Tady Kuncla vezmeme do obrany, protože stejně vyhráváme. Dobrou hru za 4 eura, jo. To asi ne, hele. Co je to, už můžu hrát? Tak, jedete. Máme životní šanci dát ještě jednoho góla, ale musí se ti podařit přihrát. Aha. Mu zbývá jenom jeden tak dokonce zase. Nevadí, i tak jsme vyhráli. Tak jo, Kunz, Eret a Hauser dostali další zkušenosti navíc. Pištěk dokonce dostal další úroveň. A Eret, bomba. A jak to vypadá v tabulce? Teplice druhý, tak se mi to líbí. Akorát musíme porazit ještě ty hnusní český Budějovice. Proti komu teď hraju? Olomouc. To je zase nějaká kvalifikace nikam, ne? Teď nechápu, do čeho... Jo, on je tady. Není to kvalifikace, jsem ho přehlíd. Ten je na čtvrtým. To dáme. Ani se ani nebudeme připravovat. Ahoj, Michale. Ale za 40 euro to už asi koupíš nějakou dobrou hru, ale to záleží na tvých preferencích a na tom, co se ti líbí. S tím já ti dost těžko poradím. Klidně se podívej na nějaký mý starší gameplay, třeba tam najdeš nějakou inspiraci, ale jako každý má úplně jiný vkus, každý ho baví něco jiného, to těžko říct.
O co tady jde? Proč já nemůžu s tímhletím? Jo, on tam nedoběhne. Tak pojď, jedete, seber mu ho. Skvělá práce a přihraj tady na Manharta. Oh, vedle klucí. Tak co, co bude? Nic, pohlídáte si balonek. Já pošlu Kunce tě ho sebrat. Aha, tak nepošlu. A Pitáku, jdi bránit tady toho, protože tomu bude chtít určitě přihrát. Ne, to vezme takhle fikaně, jo. A trefný bude hned střílet na bránu, počítám. Tak Pištěku, hlídej. Paráda. Tak, přihráme Paškovi. Pašek přihraje na Hausera. A Hauser si zatím pohlídá míč. Tak co? To mělo být jako co? Se chystal útočit, pak si to rozmyslel. Hele, Manharte, máme šanci. Stav se sem a já Hausera ještě jedno kolo nechám hlídat míč. Aha, konec poločasu. Proč já si vždycky nepodívám, kolik tahů zbývá. Tak ve druhém poločase to musíme rozjet. Manharte, pojď trošku dozadu. Kunci. Přihraj mu. Kam jsi to přihrál, ty debile? Super, super. Míč jsme si sebrali, ale brankář se pro něj vrhne. To jsem měl čekat. S tím to nevypadá moc dobře. A bohu díky aspoň neprohráváme. Tak pojď, seber mu míč. Přihraj ho Hauserovi. Jaká hra nebyla na Steamu? Ale to by mohlo být. Pojď k bráně, přihraj. A jdeme na to. Co dáme? Silnou střelu, přesnou střelu. Nekontroluj to. Tady to svítí zeleně, teoreticky. Jo, zkusím tohle. A je tam. Máš jí na Steamu? Musí tam být, když jí hraju přímo na něm. Je v sekci Early Access her. A center. Tak, Hauser. Kam ti dáme? Budeš trošku blíž. Ne, jsem ale. A čekej. Jaký Irica her? Co to má být? Co můžu zase hrem? Oni se na to vysrali, jo, kluci. Takže přihrávka. A pojď, dej to tam. Jo. Ještě, že mají tak debilního brankáře. A konec zápasu, akorát Teplice vedou 2-0 nad Olomoucem. Takhle se mi to líbí. A co dál? Třinec vyhrál, Český Budějovice proti Varnsdorfu. A Holešovice proti Frýdku místku. OK, podíváme se na tabulku. No, Český Budějovice, třeste se. Tentokrát už to se mnou nebudete mít tak jednoduchý. Kde já s nima zase hraju? Ježiš, můžu zase hrát proti tomu Táboru teďko, jo? Já se musím podívat, kde ten
souboj má být, protože já dost těžko můžu být přece tady. Nebo jestli je to nějaká remíza, ale nevidím to nikde v tabulce. Jako nějaká ta odveta. Tak uvidíme. Tábor je čtvrtá liga, já amatérská liga. A máme tady nějaký... Dnes hrajeme odvetný zápas, jo, v kvalifikační fáze kole turné prestižní pohár. Tak si dáme odvetu. Co jsi říkal, kde to najdu? Najdeš to normálně na Steamu, když dáš do vyhledávání do her tuhle hru. Jinak je tam v sekci Early Access, jako předběžná verze. Přestupové okno je zavřené, až do dalšího přestupového okna nebudete moci prodlužovat smlouvy hráčů. OK, to mi ani nevadí, to jsem neměl v plánu. Dovednosti jsou speciální schopnosti a jejich modré užívání může dát vašemu hráči značnou výhodu. Navíc pokud je dovednost použitá úspěšně, získá tým bonusovou akci navíc. Tudíž za pomocí dovedností může být standardní tak se třemi akcemi prodloužen na mnohem více akcí. Super. Když provádíte dovednost, nejsou to hráčovy vlastnosti, které jsou použity, ale jeho energie. Aha. Jsou užívány. Jo, to jsou tohle, ty dovednosti tam značený, už to chápu. Každá dovednost může být vytrénována na třetí úroveň. Já mám zatím všude první. Tady ta nápověda, která se vlastně objevuje v průběhu toho hraní, je super. Přesně tak, jak píše Michal, napiš do vyhledávání Football Tactics a ono ti to najde. To vím, jak se trénují zkušenosti, trénink, vylepšování dovedností, to počítám, že na to stačí kliknout. Rainbow Finta, jo, to jsou ty dovednosti, které tady se můžeme naučit. Dovoluje vám dostat se za protihráče, který je na přilehlém políčku. Je to jedna z klíčových dovedností pro útočníky. Je jednoduché tuto dovednost použít a je náročné proti této dovednosti postavit správnou obranu. To zní dobře. Jesle, hráč si přikopne míč mezi nohama protihráče přímo před ním a rychle ho oběhne o jedno nebo dvě políčka. No, je tady to, koukám víc. To si pak přečtu, tím vás asi nebudu zdržovat. Jdeme na odvetu proti táboru, který zase prohraju. Ale nedám jim to zadarmo. Jo, tady to je to křivánka zase. Nesnáším křivánka. Dobrý. Aspoň si křivánek teď nevystřelil. Jenže oni mají hrozně dobrý hráče a jim je hrozně těžký sebrat balón. A já tady odsud nechci nikoho dávat pryč. Tak to uděláme takhle. Zkusíme pitáka ještě. To byla úplně marná snaha. Ne, tábor nesnáším úplně. Zase mi dá góla, určitě. Už to vidím úplně živě. Dobrý. Paráda, Pištěku. Hezky jsi to ubránil. A rychle pryč s tím balonem od nás. Zkusíme právě tady, to je jedna z těch speciálních schopností, koukám. Tak já ji hned vyzkouším. A, moje blbost. Proč mu nejde udělat přihrávka do běhu? To nějak nefunguje, divný. A použijem klasický centr. Ten se moc podařil. Míč jim samozřejmě zase neseberu, dementum. Čest, Lukáši. Už zase střílet, ono se mu to prostě jednou podaří.
Tak zkusíme Niambeku. Hele, zkus na Paška pro změnu. To by od tebe bylo hezký. A stres se hlavně. Paráda. Hauser. A seru na to, jdu střílet rovnou. Protože k další střelbě už se tady s těma šulinama určitě nedostanu. Dáme silnou. A vím, že to bude trapný pokus o střelu, ale aspoň v té tabulce to bude vypadat líp, že jsem se trošku snažil. Vlastně, tábor. Ty do prdele, křivánku, ale najmo snad zraním záměrně, škoda, že to nejde. A vyhodíme Žižku. Pojď Žižko. Přihraj na Paška. Pašek přihraje na Hausera. A konec poločasu, to bylo napínavý. Ale možná uhraju aspoň remízu. On měl teda, koukám na nás, tři střely, já jednu. A furt je to lepší než ta předchozí hra. Tady jsou samý táboráci, koukám tě. Co uděláme? Pašku, pojď dopředu. Pašku. To nebyl úplně dobrý, Pašku. Ale nevadí, já si pro ten míč doběhnu. Samozřejmě, že mi ho zase seberou, dementi. Masničák přihraje na Křivánka, na koho jinýho, protože oni tam asi jinýho střelce ani nemají. A ten debil mi dá určitě góla. Dobrý, máš štěstí. Je to jiný fotbal, no. Já nevím, proč se mi tam Lukáš vždycky objevuje ten jiný obrázek. To je prostě YouTube. A přihráme na Pitáka. Proč nejde ta přihrávka do běhu? Nějak to musí jít, ale nevím jak. Tak, dáme center, no. Hezky si nepřihrál soupeři. Šmatlale. Hele, ale mohl bych ho aspoň bránit. Tak, a na koho asi přihraje, že by na Křivánka? No jasný, že jo. A Křivánek zase vystřelí. Vocas. To ještě, že mám tak dobrýho brankáře, jinak nevím, co bych dělal. Au, au, au. To pro mě nebude dobré. Pojď, ty budeš bránit tady toho. Ty tady toho. A ty taky tady toho. Jsem si nevšiml, kdo... Jo, Křivánek kope překvapivě. Dobrý, jedno jsme vystrnadili, ale ne, druhý zůstal. A to bude přihrávka. Oh, ne, nedělej to. Dobrý. Ještě, že nechali střílet možnýho, což je evidentně nějaký patlal. Ale zatím nic zajímavého nevyšlo, takže žádnou podobnou hru, jako tu, co jsem hrál naposled, točit nebudu. Čekám vždycky podle toho, co vyjde. Není moc velká šance, že mu to seberu, tady taky ne. Pošleme Černocha. Dobrý. A pryč s ním, nejlíp až tam. Ať si tam s ním dělají, co chtějí. Zbývá posledních pět tahů. Dobrý, Hausere, to jsem ani nečekal. Akorát by to mohlo být dva tahy k bráně a jeden na výstřel. Zkusíme. Raz. Dva. Tyhle, ta šance tady je, i když on má teda 75 a jenom 26. Dělová střela. Ne.
Koda. A co se stalo? My máme ještě 3 tahy. Jak jsem dostal tolik odběratelů? Normálně hraju. A natáčím. Asi rok. Nějak zvlášť jsem se o to nesnažil. Tak, co ty? Ty nahradíš tady toho. A tebe dáme sem. Teď uvidíme, jak nás zablokujou. Aha. Aha. Tak, chvíle překvapení. Jestli... Komu přihráme? Tady tomu? Oh, on ho vyhodil. Takže si nepřihrou nikomu evidentně. Poslední šance na výstřel před koncem. Ty neprostřelím prostě, to je bez šance. A dám silnou. Jsem ani nepočítal, že by to tam doletělo. No jasný, já nevím, jako co čeká, že mu řeknu, že jsem si je vykouzlil, ale zavolal jsem si Harryho Pottera, on přišel a vykouzlil mi 500 odběratelů skoro. Prostě normálně děláš to, co chceš a lidi se na to buď budou dívat, nebo ne. Tam jako není žádná oficiální rada, jak získat odběratele. Samozřejmě jsou lidi, kteří se víc snažejí, dávají své odkazy na gameplay, na různé stránky, facebookový, na Google+, a všude možně, aby to lidi viděli. A přišli se na ně podívat, já jsem na tohle moc línej, takže to nedělám, lidi buď přijdou, nebo nepřijdou. Mě to stejně baví hrát tak, nebo tak ty hry, takže jestli se na to někdo kouká, jo, je to super, když ne, tak se svět taky nezboří. Tak, spíš jsem to začal natáčet na YouTube, proto aby se někdo mohl třeba podívat a ověřit si, jestli by ho ta hra taky bavila, jestli by se mu líbila, jestli... má vůbec cenu si kupovat nebo ne, to byl spíš takový ten primární účel, než sbírat hromadně odběratele. Na obrazovce tréninku můžete nastavit, na kterou vlastnost se bude během tréninku každý fotbalista soustředit. OK. Co je tady to červený křičník? Jednou za půl roku vybereme nejlepšího hráče z Akademie mládeže a podepíšeme s ním smlouvu na jeden rok. Dnes jsme podepsali smlouvu s hráčem Vioralem. A super. Takže bych měl mít novýho hráče. Kde je Vioral? Tady je Vioral. Na pěkný šmatlal koukám. Jako k čemu mi má být, jako náhradník maximálně, no, ale že by to byl hráč, o kterého bych stál, to na to se říct nedá. Jste aspoň podepsali smlouvu s někým normálním. To jo, no, to je smutný, že jsme museli opustit turnaj. Ale píšou, že to není moje chyba, což jsem rád. Dnes je zima a trávník je pokrytý sněhem. Aha. Tak se podíváme, jak vypadá zima. Paráda. Moje padá sníh. Uvidíme, jak hráči budou klouzat. Tak pojď, RT, seber mu ten míč. Oh, ale ne, ho sfauloval. On byl, dík jsem dostal jenom žlutou kartu, tak to ještě ne. A co teď děláme? Nějak jsem to nepochopil. Aha, už to chápu.
Stačí 3 hráči. Tak pojďte, pojďte si kopnout na bránu. Ale to je švindl. Kuncle, seber mu to, ale regulérně, ne, že mu zase podrazíš nohy. S Eretem, tak to zkusíme. To je ten hrozně dobrý. Tyhle dva už rád nemůžou, pitáka pošleme víc dopředu. Necháme ho si vystřelit, stejně se nebojím, že by tamhle odsud dal góla. Aha, ale on se střílet nebude. Tak je postavíme do obrany. A co bude nic? To byla trapná střela, ale. Tak Černochu, pojď, já vím, že tě je tady zima na sněhu. Přihraj na pitáka. Aha, já jsem zapomněl, že on to ve sněhu neumí. A pitáku, udrž to. Nepřišel si o nic. Zatím 0-0 s Frýdkem. Tak, já bych potřeboval, aby... Ne, sesty posunul sem. Já jsem nechtěl hlídat ten míč, tyhle, no to je jedno. A ty sem, pojď. Konec poločasu. Já nechci končit s remízama. Přes center. Chyt si balonek. A hlídej si balonek. Dobrý, to je bez šance. To by šlo, ještě že mi tam uvolnili cestu. Pojď, Hausere. Sem. A ty ještě hlídej míč, další kolo uděláme útok. Tak co bude? Takže krásnou přihrávku, která doufám vyjde. Kam jsi to střelil, ty hovado? Dobrý, zkusíme vystřelit odsud, byť ta šance bude minimální. Dobrý. Posledních 9 tahů, to už bych si troufal říct, že udržíme. Jestli tady teda Neymar nedá gola. Tak, přihraj na Ereta. Eret přihraje na Manharta. A nebo taky ne. Manhart si vezme míč. Poslední 3 tahy, tak to už si asi ani nezahraju s Manhartem, nebo jo? Jo, nám taky zbývají 3 tahy ještě, super, tak pojď. Přesuň se s míčem sem. A zkusíme dát ještě jednoho. Ne! Nevadí. I tak krásný výsledek. Olomouc, Třinec, Český Budějovice. OK. Podíváme se do tabulky. Fu, druhý místo, to si myslím, že je docela slušný. A kalendář. Praha, Holešovice, Praha, Vyšehrad, Varnsdorf.
Tady už se blíží konec kalendáře. Já mám pocit, že i do tohohle jakoby je omezená ta demoverze a pak to skončí. Ale na demoverzi je docela slušná nálož, kterou si můžete zadarmo vyzkoušet, než se rozmyslíte, jestli si hru koupíte. Každopádně to je jako ukázka z tohohle fotbalového manažeru. Stačí, je to poměrně zábavný. Jestli chcete nějakou jednodušší verzi manažeru, tak tohle to přesně se nabízí. Za mrzký peníz kolem 300 vychází. Čili nic nebrání vám si ho pořídit a můžete ho hrát vlastně s kamarádama i online, což je úplně super. Díky, že jste se koukali a mějte se hezky.